Víte, jaký je rozdíl mezi trpaslíkem a sudem piva? Žádný, oba jsou okovaní a plní piva. Ha, ha, ha. No, prašit, urážíváš? Ne. Omlouvám se, pokud mé vtipy jsou urážlivé. Byl jsem takto naprogramován. Musíme to posoudit, řekni nám ještě jeden. No, dobré. A včera mi to přišlo vtipnější. Když jsem byl nalité, jak děle. Zombie vejde do baru. Barman jí povídá, je to poprvé, co tu vidím zombie. Věděl jsi, že je po tobě pojmenovaný nápoj? A zombie odpoví, vážně? Nápoj jménem Kevin? Ha, ha, ha. Věčné duše se vrací. Tento čtvrtek od 18.00 na Twitchi a YouTube.